Future Classroom, tak se jmenuje učebna, kterou mají na základní škole Edvarda Beneše v Čakovicích. Žáci se v ní učí pracovat se speciálními pomůckami a rozvíjí technické nebo IT dovednosti. Tu si u příležitosti podpisu spolupráce školy s ČVUT přijel prohlédnout také primátor města. Je to taková třída, kde kromě toho, že najdete spoustu moderních technologií, tak ale i učitel je v podstatě nucen učit jiným způsobem než doposud. V České republice tuhle třídu běžně fungující v běžné základní škole asi máme jenom my, nicméně jsou nějaké firmy, které zase nabízí podobné prostory, kam jiná škola může jít se svou třídou, řekněme, na exkurzi. Práci s novými technologiemi jezdí na základní školu sledovat pedagogové i ze zahraničních zemí. Tento trend podporuje i město, které chce do školy implementovat svůj akční plán. Ten má podpořit technické i IT dovednosti žáků. Za pomocí evropských peněz vybavujeme i další základní školy napříč Prahou multimediálními učebnami a polytechnickými hnízdy. Bez reformy školství a vzdělávání můžeme jenom těžko reformovat naše hospodářství a bez toho se jenom těžko může stát Česká republika bohatší. Čili já vnímám vzdělávání jako naprosto zásadní záležitost. Z kapacitních důvodů prochází základní škola v Čakovicích velkou rekonstrukcí. Při té příležitosti chce vedení městské části klást důraz i na kvalitu výuky. Trendem je v budoucnu snižovat počty žáků ve třídách a zaměřit se právě na práci s novými technologiemi. My jsme samozřejmě panu primátorovi chtěli naši školu ukázat, chtěli jsme mu ukázat ty unikátní prvky, které naše škola obsahuje a věříme, že budeme moct naše znalosti sdílet i s ostatními školami. Základní škola v Čakovicích by se chtěla stát centrem, které poskytuje vzdělání dětem i dospělým v regionu. Vedení školy má dokonce v plánu v budoucnu rozšířit výuku o nové alternativní způsoby. Jan Varga, Televize Praha.